pan Collins opět vyhrává. Pardon, monsieur Collins, smím na slovíčko? Jo, klidně. Zdá se, že dnes večer máte velké štěstí, pane. Jo, fixloval jsem. Ducha plnost vám nechybí, stejně jako štěstí, pane. No. Ale vážně, možná byste si zahrál zde u stolu ještě jednu hru, abyste dal šanci vyhrát i těmto lidem. Třeba pokr? Jo, dobře. Tudy, prosím. Udělejte místo. Šampaň pro pána. Silvuku. Jak to vypadá, monsieur Collins má dneska šťastnou noc. Musí mít nějaký systém. Jenom vědět, jaký. Ještě jednu takovou noc a budeme úplně na dně. Monsieur Collins, váš šek na 4 700 000 liber. Díky, kam. Ještě moment. Prve jste tvrdil, že jste fixloval. Jo. Myslel jste to vážně? Jo. Britové a jejich smysl pro humor?